Every ounce of my blood, with every breath in my lungs, won't stop until I'm free, not na soupeře beru ty nejslabší z nejslabších. OK, možná je to pravda, ale co? Dneska se ukáže ten, kdo má tady největší koule na celý československý scéně. Já jakožto youtuber Vláďa video z Vizmu dneska v UFC. McGregora s největší obtížností ve hře a to je hard. To je kurva hard. Abych vám ukázal, jsem nejlepší a nepotřebuju lidi. Proti mně už se musí postavit počítač. Takže jdeme na to. OK, takže já si vezmu, no tak Gregorovi musí čera Mendeze. A tebe tu nastavím, kde pak tě máme, brácho. Barararam, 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 barararam. Je to tady McGregor versus já. Chad Mendez versus McGregor. Dneska se to ukáže, kdo tu je nejlepší. Tyhle šampiony, no to bude normální. OK. Takže teď si vezmu tu nejtěžší úroveň a to je pro! Jdeme na to, já vám ukážu, že jsem nejlepší ve hře! OK guys, OK! Tak pojď bro, ať už to začne, sundám tě v první minutě! Dobře, to možná přeháním, ale jo, tak jedem! Pojď Gregore, jedem! Do piči, slavný McGregor! Pojď, ty sráči! Pojď, ne! Kurva, to nic neznamená, se jenom rozehřívám. Pojď! Pojď! Pane bože, pojď! Už byl dole, ten čurák! Jedem! Ježišmarja! Ano! Pane bože! Jo! Ježiš, ano! Ne, dělej, sundej tu piču! Dělej! Pane bože, ano! Pojď! Pane bože, ne! Jsem na zemi! Kurva! Pane bože, rychle, backside! Dělej, ty debile, dělej! Ježišmarja, to je piča! Kurva, dělej, jediná šance není! Ne! Jeď! Pojď, ti ukážu, kde je tu borec! Ty na pičo! Tak jedem! Já vám ukážu, kde je tady nejvyšší borec, to jsem já! Pojď! Nebože! Pojď, Gregore, pojď! Pojď! Ne! Stavej! Pane bože, ne! Stavej, brance, ty nebile! Brance, kurva! Brance! Ne, to je páka, kurva! Ne, kurva ne, do piče, Ježiši na křiži, ne, kurva, ne.